přát si někoho a podcenit nelze nikoho tady na takovýmhle podniku, což mistrovství Evropy bezesporu je. Přál bych si takovou skupinu, kterou bychom zvládli a naším jednoznačným cílem je postup na mistrovství Evropy. Jsou tam i ty zvučnější, i ty méně zvučnější, ty papírově jakoby slabší. Možná, že kdybych se měl rozhodovat, tak aniž bych tyto týmy chtěl podceňovat, tak je tam vlastně Maďarsko, Švýcarsko a Polsko, takže dejme tomu. Tak samozřejmě nelze podceňovat ani ten nejspodnější koš, protože dneska se to tak vyrovnává. Vidíme ty výsledky, Faery porazí Turecko, jo, a tak dále, takže vůbec nechci říkat, že někdo je slabý a jednoznačně ho přehrajeme. Takže každý koš má svý favority. Možná, když bych měl jmenovat, tak možná ty severské země, Norsko, Švédsko, který nás vyřadilo baráži o mistrovství světa.